Já vám dneska řeknu něco o rychlosti. My v Edneteře se posledních pár let v rámci produktového oddělení zabýváme zátěžovým testováním a vlastně to je vlastně měření nějaké rychlosti webu. A jak jistě víte, tak všechny weby jsou různě rychlé a naší jako snahou je, aby byly všechny hodně rychlé, nebo aspoň ty naše. A v poslední době, tím, jak se přenáší vlastně ten víc jako logiky na klienta, do prohlížeče, tak už to není jenom o tom jako mít rychlej backend, ale zároveň je důležitý to vlastně mít na tom frontendu. Když to vlastně zjednoduším, tak máme nějakou jako část na backendu, nějakou část odezvy, nějakou na frontendu. Tohle graf jednoduše ukazuje, jak je to asi teďkonc, možná je to ještě trošku víc ve prospěch toho frontendu versus backendu. V minulosti to bylo opačně, když se servírovaly jenom statické stránky a myslím si, že ta trend bude jako čím dál tím větší. Potom samozřejmě, když jsem to zjednodušil úplně hodně, tak teďka ještě nějaká část zabírá nějaký jako traffic na síti, ale protože to je vlastně jak záležitost backendu, tak frontendu, tak to jako pominu. Jenom aby to tady se na to nezapomnělo. Tohle určitě znáte, to je ještě druhá věc, je, že vždycky dřív, nebo i my jsme to dělali, že vlastně jsme měřili jenom nějaký čas pod začátku načítání po nějaký konec, kdy to jako zahlásilo, jo, je to načtený, ale to už je trošku přežitý a my vlastně to řešíme rozpadáváme to do spoustu nějakých mezikroků, které jsou důležitý a prostě jednoduchý je to v tom, že my potřebujeme co nejrychleji, že tomu uživateli něco ukázat, aby neviděl furt tu bílou stránku. Takže tohle jenom mi tady do toho mýho grafu přidá nějakou čáru, která u různých webů je různě vysoko v tom frontendu, ale my se snažíme ji dostat vlastně co nejdřív, aby jsme měli nějakou tu odezvu. Samozřejmě vyvine se web, odladí se na lokále, všechno vypadá dobře, řekneme si, backend je takhle rychlej, frontend takhle rychlej, je to v pohodě, pustíme to do produkce, začnou tam jíst lidi a najednou začne to jako trošku se zpomalovat. Většinou se začne zpomalovat ten backend, ale s tím je počítáme, je to tak jak nadimenzovaný, frontend si furt jako šlape to svý, protože je to vždycky u toho jednoho klienta. No, můžeme dělat různé věci, můžeme třeba ještě ladit ten backend, nebo můžeme, nevím, koupit víc železa, nebo něco takového, nějaký tradiční netový způsob, jak to opravit. No, ale když se dostaneme ještě po fous dál, dejme tomu, já nevím, přijde nějaký vánoční výprodej nebo reklama v televizi, tak ten backend jako už jako těžce nestíháš, prostě lehne a v tu chvíli už lehne i ten frontend samozřejmě. Jo. Vlastně je to logický, nikdo nemůže namítat, frontendák si řekne, to je backendová záležitost, jako to se mě netýká, to mám v pohodě, jako, no, nemusí to tak být opravdu. Jo, samozřejmě ten frontend, já z vlastní zkušenosti možná občas někdy posílá víc requestů, než by bylo záhodno a dokud tam není těch uživatelů hodně, tak ten backend to stíhá a pak se to projeví o to rychlejš. To je jenom taková jako vsuvka o tom, že to přece jenom spolu jakoby nějak souvisí. A jak to můžeme odhalit? Můžeme to odhalit jedině tím, že to budeme nějak testovat i pod tou zátěží. A jak jsem říkal, my posledních pár let se zabýváme zátěží, ale brali jsme to až do loňského roku čistě jako backendovou záležitost. Prostě jsme testovali backendy, tak aby byly dostatečně jakoby rychlí pod tou zátěží třeba několika tisíc konkrétních uživatelů. Začínali jsme na JMeteru, postupem času, jak jsme získávali zkušenosti třeba z jiných jako enterprise nástrojů jako HP Loader and Tux, tak jsme prostě přidávali pluginy a přidávali různý nějaký feature do JMeteru, až jsme se rozhodli si udělat vlastní tool, který se jmenuje Smart Meter, který si určitě můžete vyzkoušet, ale pro vás jako frontendáky to není až tak moc zajímavý. Zmiňuji to tady, že jako určitě se u toho backendu musí začít a jenom nastíním, jak to vlastně funguje. Vy si vlastně spustíte třeba v našem případě nějaký rekorder, vlastně je to jako embednutý prohlížeč v Electronu, naklikáte si průchod nějakého uživatele pro tom webu, vám zaznamená vlastně sadu nebo směčku těch requestů a ty potom spouštíte paralelně přes sebe a furt jako zvyšujete počet těch uživatelů až do té doby, než vám ten front backend lehne. No, to je celkem jednoduchý. Řeklo by se, že to jakoby simuluje ten průchod těma uživatelem na tom webu, ale je to vlastně jenom volání těch jako
endpointů volání těch requestů, ale nikdy tam nefiguruje ten vlastní prohlížeč. Samozřejmě třeba pro JMeter jsou nějaké jako pluginy s, jak tam vypadlo to jméno, to je jedno, ale vlastně jsme si říkali, chtělo by to něco, co by bylo trošku víc jakoby tomu frontendu nakloněný, ale bylo nám jasný, že jako nic vlastního pregat určitě nechcem, protože za prvý zátěžový testování nedělá zase hned tak každý, většinou to řeší jako velké společnosti nebo u velkých webů, kde fakt jako ten traffic velký hrozí, u těch malých se to tak nějak jako obejde, koukneme se do GAče, kdy to mělo jako problém, odladíme to třeba na těch 100-200 paralelních uživatelů a bude to v pohodě, ale jakmile se dostanete jako k tisícům, tak už vám nezbude nic jiného. No, já nevím, prostě asi před rokem jsme poprvé narazili na Lighthouse, byl to v tu dobu, myslím, ještě jako plugin do Chromu. Jsem si to pustil, říkám, ale to vypadá celkem zajímavě a nechali jsme to být. Za dalších 3/4 roku si myslím, že se to stalo jako součást normálně DevTools, máte to tam v záložce Audits. A když to člověk jako otevře a pustí na té stránce, co se prohlíží, tak chvilku počká, tak minutku a vyleze z toho celkem zajímavý report. Nebo na první pohled to může vypadat celkem jako povrchně, jsou tam nějaký jako index pod 0 do 100 v 5 různých kategoriích a takový jako buď to máte červený, oranžový nebo zelený, takže buď to si říkáte, že to je červený, tak tomu nevěřím, oranžový, no tak nedopak jsem tak špatně, ale zelený, super, vypínám to, nemusím se nad tím zabývat. Když to chcete řešit, tak tam samozřejmě scrollujete dál a dál, třeba se dostanete do druhé části, kde je strašně moc rád, co máte opravit a asi vyčíslený zhruba, kolik vám to přinese jako času nebo uspoří bajtů v té stránce a pak vidíte, že možná to z té oranžové do té zelené jako není zase tak těžký dotáhnout. No, mám tady napsané 4 nějaké věci, co nás fakt zaujalo. Tak za prvý bylo to v tom Chrome, že najednou tam figuroval fakt ten fyzický prohlížeč v té poslední verzi, nebyl to nějaký jako syntetický test. Potom, když jsem říkal, že tam je něco zeleného, oranžového, červeného, tak jako, když jsem se mluvil o rychlosti, tak já nevím, klient vám většinou neřekne jako přesně, jak rychle se ten web má načítat. Je to taková jako pocitovka, nemáte jako, není nikde napsaný, že to musí být do 3 sekund a pak to bude v pohodě. Prostě není tam ta hranice nikde daná a těžko se to vlastně hledá. A tady u toho Lighthouse je skvělý to, že tam je nějaký ten scoring od toho Google a vy máte jako jednotný měřítko. Takže vy se podíváte, mám to, já nevím, 75 cesta, je to oranžový, klient nebo zadavatel se podívá, jo, je to to stejný, tak to zvedneme po 10, aby jsme byli aspoň v zelených číslech a máte takovou jakoby prostě metriku, která se tváří jako globálně. No. A další důležitá věc je, že to vlastně neměří tu celkovou dobu, ale má ten rozpad přesně do těch jednotlivých částí, takže vy můžete krásně jako odladit, na čem musíte zapracovat, je tam vyznačený. Já za chvilku ukážu vlastně naživo, abyste tady nemluvili o něčem jen tak bez ukázky. No a naposledně, to už jsem ukazoval, jsou vlastně ty rady. Já to teďka zkusím tady, otevřem si web tady našeho dnešního hostitele. Uvidíme. Předesílám, je to dost závislý na počítači, na kterém se to spouští a můj notebook je dost dejchavičnej, takže to skoro předesílám, nevyjde moc dobře. Tak, tady, jak jsem říkal, DevTools. Pardon. Tak, musím vypnout tohle. Ne. Ne, to taky není ono. Kam jsem si to přepnul? Ady. Super. Super, tak už jsem to trefil. Takže pustil jsem si DevTools, jsem v záložce Audits, tady je Google Lighthouse. Kliknu na Perform Audit a teďka to není vidět. Tak já jsem to zkoušel zvětšovat a bohužel se zvětšuje jenom ta stránka, ale nezvětšuje se ten DevTools, takže nebo nevím, kde to najít, tak já vám to přečtu. Je tam 5 základních položek. Je tam performance, progressive web app, best practices, accessibility a SEO. Určitě si vyzkoušejte, kdo jste to neskoušel, celý ten kompletní report. Já to nebudu dělat, protože jak jsem mluvil, my se zaměřujeme na performance, takže nás ty zbývající 4 vlastně moc nezajímají. Děláme jenom performance. Teďka
Ale když to spustím, tak byste nic neuvidíte, to bude super. No, nevadí. By default ten Lighthouse simuluje, nebo spouští ten Chrome a s tím, že simuluje Nexus 5, škrtí to na 3G a to se samozřejmě dá změnit, můžete si ten Lighthouse spustit s nějakým jako přepínačem a nějakýma parametrama a nastavit si tam jakýkoliv rozlišení, jo, ještě taky škrtí to procesor. Ale je to zajímavé v tom, obzvláště v Čechách, že když si to pustíte s konfigurací na desktop, tak to vyjde většinou dobře. Jo. Pak se přepnete do té konfigurace na mobil a už to tak dobrý není. Jo. Asi ty trendy jsou jasný, prostě mobilní apky nebo prohlížení mobilu bude asi čím dál víc a víc, takže proč dělat jako by default desktop. Teďkonc, já to ještě zkusím někde, ale bohužel za chvilku bude ten report a vy z něj nic neuvidíte. Tak pak nebudete mít jinou možnost, než použít náš další tool, který vám ukážu, protože tam je to trošku větší. Jo, tak už finišuje. Ještě řeknu k tomu Lighthouse, je to vlastně poměrně nová věc. Začala, nebo první nějaký jako komity, nebo první jako zmínky o Lighthouse jsou někdy z půlky roku 2016. Takže to máme, já nevím, něco kolem necelých dva roky. A je to věc, která se poměrně hodně vyvíjí, je vidět, jako jak to byl plugin, teďka už je to součást DevTools, uvidíme, kam se to posune dál, co 3 měsíce tam přiběhne spoustu nových feature, trošku nám to zatápí, protože to je furt něco nového, my bychom to furt dodělávali. No, teďka zase to je takový trošku spíš telegrafický, ale tak je tady vidět nahoře jednoduše. Mluvil jsem o nějakým indexu, od 0 do 100, tak tady vyšlo MC 20, omlouvám se tam i notebookem. Pod tím jsou tady ty screenshoty s nějakým jako přímo jako průběhem toho načítání. Pak tam jsou metriky na ty first meaningful paint a first interactive a vlastně to kompletní načtení té stránky. Je tady i speed index uvedený, který je zase nějakým způsobem zahrnutý v tom globálním indexu. Všechny tyhle ty metriky, které tady z toho vylezou, jsou nějakou známou metrikou přepočítaný na ten globální index. Takže se to dá dohledat. Tak tady jsou opportunities, což je to místo, o kterém jsem mluvil, kde vám to seřadí ty jako vlastně největší chyby a největší možnosti, jak to zrychlit. A kde vám to píše, tady u toho prvního je offscreen images, takže někde tady jsou nějaké obrázky, které by tu být v tuhle chvíli nemuseli. Ušetřilo by se 4380 milisekund. A 635 kilobajtů. Jo? Jako asi nejlepší je, když už neopravit všechno, tak opravit takový to nízko visící ovoce, podívat se, co jako, já nevím, často tam je třeba špatný kešování, tak přenastavíte něco a ono se to rázem parádně spraví a nemusíte to třeba tak řešit. Takže tohle je Google Lighthouse, který si můžete spustit buď takhle z prohlížeče, nebo si ho můžete spustit i z command liney. Můžete si z toho udělat do tohle report, můžete si vygenerovat JSONový report, můžete, má to milion, trilion přepínačů. A my jsme si říkali, to je dobrý, uděláme nějakou jako rychlou věc, nebudeme nad tím trávit měsíce vývoje, prostě zkusíme udělat něco a spustíme to do světa. No, začali jsme někdy, tuším, v listopadu loňského roku, řekli jsme si, že vlastně jenom uděláme z toho cloudovou službu, kdy budeme nabízet, že budeme měřit Lighthousem přes Amazon Cloud, takže vy nebudete muset jako řešit to, že máte pomalý notebook jako já, ale budete to měřit furt ze stejného místa, se stejnou konfigurací. Budeme to dělat periodicky, takže vy budete mít každý den změřený ten web a budeme ukládat ty reporty na jedno místo. A já se přepnu zase do té prezentace. Ještě ten. No a přišli jsme s něčím, co jsme jako pojmenovali Perflytics. Má to být vlastně nástroj, už názvu něco jako analytika nebo spíš monitoring, tak, abyste si pravidelně pouštěli Lighthouse na známou konfiguraci, měli reporty na jednom místě a ještě z toho mohli jako celkem jednoduše odečítat tu historii. Mít tam prostě nějaký graf, jako včera to bylo dobrý, včera to nebylo, předevčírem to nebylo dobrý a takhle. S tím, že vymyslet k tomu spoustu dalších jako věcí byla celkem hračka, teďka jde o to jenom to jako zapracovat, ale řekli jsme si tak. Pravidelné měření jsem říkal, historie reportu, porovnávání v čase. Porovnávání různých webů nebo stránek.
tak nějak, jak jsme se bavili s různě s lidma, tak třeba používají, já nevím, webpage test nebo něco na porovnávání rent nebo změření svých stránek, ale třeba za staré konkurence a potom jako si říkají, jo, musím být o tolik lepší než konkurence, o tom tady měl vlastně přednášku minulé Martin, takže si tam můžete zadat nejenom jednu URLku, ale víc prostě a pak je máte hezky všichni vedle sebe. Máme tam rovnou nastavený víc těch jakoby koncových zařízení, takže kromě toho Nexusu 5, tam máme nějaký jako settings na desktop, do budoucna tam těch zařízení bude asi přibývat a minimálně to by tam mělo být jako volitelný, že si člověk fakt nadefinuje to vlastní koncový zařízení, tu jeho konfiguraci, jak by chtěl. Co je výhoda měření z cloudu a naše nutnost, aby to nějak jako fungovalo, tak to měřit z různých lokací na světě, buď aby to mohli používat všichni na světě a nemuseli měřit jenom z Evropy, anebo když je pro ně jako nějaký důležitý ten globální dostupnost toho webu, tak aby věděli, jak na tom jsou. No, poslední vyšedivěný položka je měření pod zátěží, což byl vlastně ten úplně první input, co jsme si říkali, čím bychom se mohli odlišit od konkurence. A to bylo to, že my jsme to jako měřili fakt pod tou zátěží. My jsme poslali smart meterem nějakou zátěž, já nevím, ne 1000 konkrétních uživatelů, ale 50-100. A viděli jsme, jak se to projevuje v tom reportu toho Lighthouse. Tam ještě nejsme. Teďka jsme v té první fázi, kdy jsme rozchodili ten Lighthouse cloudu a celý to nějak krásně měří, ale uvidíme. Doufám, že to nebude za dlouho. No. Celý je to strašně jednoduchý, ale úplně ukrutně. Musíte tam zadat tu URLku, kterou chcete měřit, potom si tam můžete zadat nějaký ty další, buď ty konkurenční, nebo z toho stejného webu, nebo vaše weby, který všechny máte jako spravujete a e-mail, abyste za prvý dostali někam login a heslo a za druhý, aby vám přišel ten report. Ten report, nebo to měření v tuhle chvíli, teďka je to beta, je to zadarmo, probíhá dvakrát denně, měří to ve špičku a mimo špičku a vlastně je tam ten vnitřek, to ukážu teď. Tak vezmu si zase jako příklad tady hostitele, tak zkusíme něco jiného. Tak. A třeba dám tam ještě práci. Tak spustím. Takže jo, e-mail, samozřejmě. Tak. Jo. A já jsem odhlásím, abyste to položím. Pardon. Strašná firma, to má hrozný jméno. Tak, teďka bych tam měl mít všechno. Dobrá. Takže co se teďka stalo? Teďka se na Amazonu spustili lambdy, něco se tam počítá, bude to chvilku měřit. Viděli jste, že v tom prohlížeči to je něco kolem minutky, tak vy si tady můžete chvilku hrát hru, jak chodí favikony těch firm, co jste tam zadali. Rekord, a sakra, teďka jsem dával pozor. Rekord jsem udělal já samozřejmě, protože jsem tu hru tam přidal a je nějakých jenom 756 bodů. Teďka to vypadá hrozně nevinně, ale pak to jde strašně rychle. Nebudu vás zatěžovat, report se mezi tím dogeneroval. Tak, tada, máme tady jobs.cz, jo super, na desktopu to vyšlo 99, to je vidět ta výhoda toho měření z toho Amazonu, tam to vychází líp. Koukám, že z nějakého důvodu se tady nejednou měřila práce, tak to ještě asi je v procesu, ale to teďka nebudu řešit, říkám, je to beta. Přepnu se do mobilního profilu, a tam už to není takový, tam je to 46 ze 100. Takže určitě je co zlepšovat. Teďka, když to sjedu kousek dolů, tady je graf, kterým vůbec nic nevidíte, protože tady je jenom to jedno měření. Ale když sem budete chodit pravidelně, tak tady bude mít krásně ten graf toho vývoje. A pak tady se vlastně opakuje část těch reportů normálně z Lighthouse. Takže jsou tady screenshoty, jsou tady nějaký ty časy těch jednotlivých jako bodů při tom načítání.
tady ten gulančový graf je, vlastně ukazuje, jaký je poměr mezi tím backendem a frontendem, což vlastně se odvolává na ten úplně první obrázek, takže tady je vidět, že tady ten backend dělá vlastně jenom 6% a ten frontend dělá 94%. Zase musíte to brát s rezervou, samozřejmě i ten frontend má nějaký jako vlastně dotazy na ten backend, takže ten ho zase může zpomalovat. Ale je vidět, že nějaká ta komunikace už neprobíhá, takový to, tady to máš, zpracuj si to, dělej si tím, co chceš, je to prostě důležitý řešit. No, a tady na konci jsou zase ty rady, jenom tady koukám, nějaký, to ani nevím, co je, serve images in Next.js format, to fakt netuším. Často vím, že takhle, co koukám do reportů, tak critical request chain, to je jako jedna z opravdu nejčastějších chyb. Potom samozřejmě blokující JavaScripty, blokující kaskády, to je prostě klasika. Tady stačí jenom k tomu sednout, opravit a pak se dívat, jak to číslo leze nahoru. Tak, tohle je z funkčnosti v tuhle chvíli celkem všechno, jakože si tam můžete přidávat, odebírat ty URLky. Není to určitě konečná, jakoby těch nápadů, co tam chcem přidat, je spousta. Uvidíme, jak to půjde rychle. Já bych vlastně, proč tady dneska jsem, já bych strašně chtěl, abyste si to vyzkoušeli a nějak dejme tomu, jako třeba fakt jako se na to podívali, zaregistrovali se tam ty svý URLky, podívali se na to každý jako za týden a viděli, jestli vám to k něčemu je. A v případě, jako, že by vám to přišlo, nebo měli jste fakt nějaký skvělý nápad, tak mi napište, nebo tam nějaký chat, nebo prostě na mail. A ono to dost pomůže u nás ve firmě, když bude vidět, že jako chodí spoustu těch jako požadavků, že to jako dává smysl, tak mě na tom nechají díl pracovat. Jo. Jako, takže takhle, jo. Chápete to. Frontendisti sobě. Tak jo, díky.